15 až 20 stupňů. Quiz Hády. Nejnovější zprávy z vašeho kraje. Na telefoně se máme naši kolegyni Janu Pokornou s čerstvými výsledky ohňostrojné show Ignis Brunensis. Krásné dobré odpoledne, já vás zdraví z tiskové konference a zároveň ze slavnostního vyhlášení výsledků a předání ocenění 12. soutěžní přehlídky ohňostrojů Starobrno Ignis Brunensis. Byla jsem se podívat, kdo vyhrál a samozřejmě mám pro vás úplně aktuálně čerstvé výsledky, které jsem se dozvěděla asi před 10 minutama. Cenu České televize za nejlepší scénografii ohňostrojů získalo Portugalsko a jeho ohňostroj s názvem Velký třesk. Cenu Českého rozhlasu hudba mezi ohní za nejlepší hudební kompozici ohňostroj získalo Rakousko a jeho ohňostroj Nebe a peklo. A hlavní cenu producenta, tedy Starobrno Ignis Brunensis ze statutárního města Brna a Jihomoravského kraje získalo Portugalsko s ohňostrojem Velký třesk. Slavnostní výsledků a vyhlášení se zúčastnil Roman Onderka, primátor statutárního města Brna a Rádio Kyzády samozřejmě gratuluje a já taky. Teď pro změnu pozvánka na brněnský autosalon a s ní ředitel Sdružení automobilového průmyslu inženýr Antonín Šípek. Dobrý den, zdravím všechny posluchače Rádia Kyzády, které bych rád pozval na brněnský autosalon, který začíná vlastně zítra večer.